Já bych chtěl tady uprostřed jižní Etiopie u vodního vrtu Jeje, který slouží 10 000 lidí, poděkovat všem našim dárcům v České republice, ať jednotlivcům, přispěvatelům na skutečnou pomoc. Protože ty lidi, které vidíte kolem, a je to jenom malý příklad, tak tito lidé mají svoji pitnou vodu každý den, také díky vám. Vaše finanční podpora, vaše důvěra a vaše dlouhodobá pomoc je to, co nám pomáhá pracovat i v takto těžkých místech, jako je suchá oblast Alabana jihu Etiopie. Děkuju vám.